I just wanna make you sweat. Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A jak můžete vidět, tak jsme na světě 18 a mně tady dneska padly dva svitky a já je chci rovnou prozkoumat a rovnou se kouknu k čarodějnici, toto vůbec nechápu, proč je to tady pořád. Ale máme tady dvě docela dobrý svitky, si myslím. Očaruj svůj prstní pancíř a budeš častěji nacházet houbičky na svých dobrodružstvích. Najít houbičky plus 50% šance. No, jako by docela pěkný, si myslím. Akorát, že by mě zajímalo, jaká je... No, jo, je tam plus, tak dobrý. Ještě, že tam není krát, protože 0 krát, 0%, jo, to by nebylo dobrý. Nevím, jaká je jako procentní šance, že najdu houbičku. Jestli je to třeba 5%, tak 55%, to už je docela dobrý, si myslím. Takže já si koupím oba dva rovnou a někdo říkal, že když se prohoubuje pár, jakoby takhle párkrát se klikne, tak by dokonce jich mělo padnout ještě nějaký, ale oni budou asi padat pořád ty samý, aha, tak to asi moc nechci, to je zbytečný pro mě, jich mít tolik, jasně, chápu. Co chce teda čarodějnice, ona chce bodky. Pardon, já žádný bodky nemám. A můžu se kouknout do vecka, nic jsem tam ještě dneska neházel, takže tam něco hodíme. A teď to prodáme. A rovnou si teda očarujeme prsní pancíř, ukážu, jak to bude vypadat. Oho, to je teda fakt epický. Oh, prostě úplně normálně to vypadá, já to jsem čekal. Najít houbičky plus 50% šance. No, docela hezký, docela hezký. Snad nám taky budou padat ty houbičky. Takhle často aspoň, když už to tady píšou, tak to aspoň, ať to dodrží, jsem na to zvědavý teda. Jestli to bude mít vůbec nějaký vliv teda, to by mělo, ale nikdy nevíte. Rovnou se můžeme podívat na S9 americkou, tu máme tady. A mě tady si projdu obchody a můžeme dneska zkusit ještě nějaký podzemka, protože je máme docela nedodělaný. Nic hezkýho shopu nemáme, bohužel, ale máme ještě pořád plný lektvárky, což je fajnový. A já se kouknu na cech, zbraně už máme nasazené, no, jako kdyby ne. Takže dáme si dungeon a dáme si night troll. Nočního trolla zkusíme. A mohli bychom ho dát, si myslím, ne? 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 Jako fakt? Oh, no proto, a je dole, fajn. Škoda, že není epic, ale tak co naděláme? Panther. Oh my god. Takovej kusíček. To opravdu zamrzí. Tak ještě jeden pokus zkusíme, protože navíc už nemáme houbičky. Tak a... Oh shit. Tak takhle těsně, to jsem fakt nečekal. Tohle není dobré, když mi takhle nepadne podzemko. To je hodně špatný. Takže já si tady nastavím, já už teda mám dodělanou hospodu na většině postavách. A hodím teda něco do vecka. Nám vypadne nějaká super kravina, ale už ji můžeme skladovat tady do věže. Což je fajn. Rovnou tady už máme dokonce epic gun, přichystanou hezkou. A můžeme se podívat na svět, třeba na svět 11 španělský, kde už má, dneska jsem tady dodělal level 120. A já jsem tady už, myslím, do vecka házel věci. Tuším, jsem tam házel nějaký epic. Jo, házel. Takže co chce tady naše čarodějnice? Talisman, to je toto. Tuším, a já mám jenom tento a ten jí dávat nebudu. Já jsem zlej chlapeček, pardon. Pošta, něco hezkého v poště, nic zajímavého. Jak musím říct, že jsou tady opravdu hodně velký blázni, protože včera jsem byl třetí nejvyšší level a dneska... trošku ztrácím, ale ani tak moc mě to nevadí. Třeba tady Warkbon, který už musím takových 15 000 koupených hub, zatímco já mám 5 000. Což je trošku rozdíl, ale fajn, OK.
Jsou to vaše houby, vaše peníze. Dáme si nějakou arenku, třeba na Janka, toho bychom mohli zvládnout, i když pochybuji, on má full epic, volně novej, na levelu 126, já ne, a taky to tak dopadá, fajn. Jsem přesně čekal, takže si tady zkusíme dát hospůdku, nějaký hezký questík, asi teď ten je nejlepší. A můžeme se posunout dál na 11. francouzskou, kde teda můžeme se kouknout, jestli nám padla nějaká heblíte. Nepadla, OK. A aspoň dobrý elík. A tady jsem něco viděl, Hebelite 148. Je to lepší sice jenom o trochu, ale je. Takže to je fajn, že nám padnul elík. A dáme si podzemko, zkusíme někoho, třeba tohoto frajera. Level 80 a je dole, super fajn. Nasadíme elík a co dál? No, koukneme se do cechu. A nic novýho, super, dokonce jsem je přihlášený. Takže si zkusíme dát nějaký fight proti někomu, Muart, a nedali jsme ho. Super, fajn. S14 česká, tady mi pořád nejsou schopný padnout ty... taky by mi měl tady nějaký padnout nějaký rituál loupeživého barona, očaruj svůj talisman a zvyš tak svou šanci na kořist při přepadávání ostatních hráčů. Jo, tak to je úplně k hovnu. Sorry za, že jsem zprostej trošku, ale upřímnost nade vše. Nevadí. Máme tady full epic, takže žádný nový věci asi nepadnou. No, já k tomu nebudu mluvit, já nesmím. Teď jsem si měl dát ale spíš radši věž než podzemko. Ver 777, je dole, super. A zase máme o 200 vyhlasů víc. S15, a už tady máme level 298 a dokonce už jsme v půlce, takže už jenom jeden level a půl a bude tam třístovka. Moje vysněná třístovka, už se strašně těším. Svět 15, super, relík na inteligenci, už máme čtvrtý. A já si koupím na sílu ten požu. Oh, hej, tak tady to je docela dobrý na screen. 5 elíků na inteligenci. Nice, tak já jich takhle použijem jeden jenom. To stačí. A můžeme... Inteligence 523, budou dost lepší rukavičky. A co chce naše čarodějka, nechce něco třeba rukavičky? Boty. A hele, taky. Hanebná hrabivost. Očaruj svůj amulet a budeš častěji nacházet při svých dobrodružstvích na kraji cesty předměty. No comment. To není nic pro mě. Já chci třeba něco zajímavého. A teď už jsem házel dokonce něco. Tak to dáme mýmu pomocníkovi třeba. Co je na to? Tady 420, jo, určitě lepší. Můžeme ho vylepšit a můžeme vlastně zkusit věž dokonce. To určitě můžeme, máme dokonce i 13 hub, to znamená, když se nám bude dařit, tak 13 pokusů. Tak pojď, ukaž se, Nogere Hilsona, nebo jak se jmenuješ? Holger Nilsson, nějaký za Švéd. Pardon. Tak pojď, umři, Nolgere, Holgere. Už má půlku života pryč, dovtipná Kunigunda, jedna mě se ani nedostala řada. Síla, výdrž, štěstí, krása. Takže si nasadíme epic, krásný epic, který nám on daroval. A můžeme samozřejmě pokračovat. Dobře naladěné strašidlo, tak se ukaž. Oho, půlku života mu ubere var. Oho, tak to dáváme jedna báseň. 226 nebo trojstat, samozřejmě trojstat všechno, ale ten bych si mohl nasadit já. Nebo že, no asi ne, to není zase tak dobrý epic, že bych ho potřeboval, ale zítra bude dobrý do toho, do Ecka, třeba. Tak, o tady máme dál, červená karkulka, krvavě červená karkulka, umřeš, trapko. Další epic, všechno, 256, necháme si trojstat, toto můžeme prodat a jdeme dál. Sněhová vločka. Tak, sněhová vločka by taky mohla umřít, co říkáš? Ano, všechno 260. Tak, to je určitě lepší epic, fajn.
Zatím nám to padá hlavně pro průzkumníky, ale to vůbec nevadí asi. Oh, co to je za porno? Hvězdný tolar. No jo, no. Ta by taky mohla umřít, si myslím. No, i když, já jsem slabý, ale je dole. 314, trojstat, hezké, moc hezké dokonce. Já jsem měl jenom trojstat 172, to jsem hodně se zlepšil teďkon. Ale jdeme dál, děvčátko se sírkou. Ohoho, teďkon to asi nedám, protože můj Bert tak trošku zklamal. Tak dáme ještě jeden pokus do ní, oho. A podívejte se, předtím jí ubral takhle, takhle málo, 2 mm, a teďkon jí ubral půlku života. To je opravdu velký rozdíl. A je dole, všechno 226, krása. Jo, tak to dáme našemu magickému Markovi. Tomu se to bude líbit, protože tam neměl žádný epik. A jdeme dál, ledová královna. No, a hnedka půlka životu pryč. A je down, 265 epik na všechno, ale tady jsme dneska už dostali epik na přilbě, takže bohužel k ničemu. Co to je? Vypadá jsem tak Jinček a Mařenka, ne? Dobře vychovaní chlap. To jsou chlapci! Are you fucking kidding me? Tohle jsou chlapci. Aha. Tak to jsem se dozvěděl něco nového. Tak jo, tak umřete. Epic botky. Botky, botky. Tady 322 a bo trošku lepší jsou. I když, byla by lepší třeba Epic Gun tady. Ještě máme 5 hub a jehník a rybulka. Ježíš Kriste. Co to je za jméno? Jehník a rybulka je dole, motherfucka. A tenhle epik už jsme dneska dostali. Škoda. Škoda, škoda, že nepadne něco jiného trochu a třeba mohlo padnout něco i na kouzelníka, ne? No vlastně nemohlo, já vím. Donkey Shot je down a já... Hajzl papír! Jupí! Takže jedeme dál. Pokračujeme na... A co to je? Pouliční zloděj s opičkou. Tak se ukáž, borče. Sakra. Jo, dobrý, dáme ho. Ou, prstínek. A zase... Ale tak, aspoň o trošku lepší je. Což je fajn. A můžeme se podívat... Podivná Alenka. Tak ukáž. Alenko z říše divů. Nebo si jiná, jak to, že tě nedám? Poslední houba a musíš padnout. Protože jsem to řekl. Sakra. Jou, hezký kritik. Pojď ještě jeden. Škoda. Ne, ne. Proč? Proč? Proč já mám takovou smůlu? No, nevadí, fajn. pár věží tady padnou, myslím, že jich bylo 12, což je docela dobrý. Takže já si tady dám hlídku zpátky a poštu. Se číst nebudu. Podíváme se na svět 21. A můžeme zdolat nějaký podzemí. No, asi nezdoláme, ale můžeme se o to pokusit. Třeba zamořený strom. 92, hele. Oho. Tak to dáme. Ale jak to, že mi nedáš epic? Ty všiváku, jeden starý. Ohavný gremlin? Taky ne. Ho dáme. Nedáme? Já dám ohavního gremlina. Štěstí. Oh my god. Já jsem přesně chtěl epic na štěstí. Děkuju. No, do hajzlu bude dobrý. Za pár levelů. OK, dáme si ještě nějaký fight, já nechci líst nahoru v posici, takže si dáme samozřejmě něco. Co to je? Hej. Jakože ho mám teď někde přihlášenýho? Ještě sebe mám. To by nebyl dobrý bonduel. Zautočit. Flexiáš, danke za album. A podíváme se ještě na svět 20, kde si můžeme zkusit ještě nějaký podzemko. Máme školačina. Moje škola činá, madafaka, neklidná duše. Zkusíme neklidnou duši. A nedáme jí. OK. Tak jo, a helejme se. Krásný překvapení pro na mě čekalo tady. V čarobchodě. A do hajzlu jsme dneska něco dávali? A nebo ne? Asi jo, ne.
WC. Jo, budeme splachovat dokonce za 2 dny. Jo, tak jo, to je pro dnešek všechno. Já se s váma pro dnešek loučím a těším se zase u dalšího videa. Mějte se a čus.